Takže my jsme se rozhodli, že už začneme. Ta režisérka je na cestě, takže každou minutku by tady měla být. Dnešní večer je věnován... Dobrý den. Prosím, tady máte křeslo. Takže já bych chtěl uvést vlastně další pokračování cyklu nebo subcyklu v rámci Pražské školy Alternativ, který je věnován umění ve veřejném prostoru. V tom letním semestru, můžeme říct, jsme se věnovali skupinám, které byly víceméně spojeny s výtvarným uměním. Tamara Mojzes, Rafani, Gumaguar, Podebal zde vystoupili. Teď vlastně ten záběr trošku rozšiřujeme, přesahujeme do oblasti vlastně dramatické tvorby, ale nicméně pořád vlastně držíme tu linii umění ve veřejném prostoru, umění, které nějakým způsobem přesahuje vlastně ten samotný obzor vlastně umění, nebo ho naplňuje v tom jiném duchu, ale o tom bude i diskuze. Takže dnešní večer je věnován Romanu Sikorovi a soustředíme se na jeho divadelní hru Zpověď masochisty. V úvodu bych chtěl Romana představit, vlastně hlavně takové 3 jeho stránky. Narodil se v Třinci, kde se vyučil mechanikem automatizační techniky a poté tam pracoval v třineckých železárnách. V 90. letech absolvoval na brněnské JAMu obor činoherní dramaturgie. Jako dramatik napsal více než 20 dramatických textů. Za hru Smetení Antigony byl v roce 1998 oceněn 2. místem v soutěži o nejlepší českou divadelní hru nadace Alfreda Radoka. Byly realizovány také jeho hry Vlci, Tank, Nehybnost, Jitro kouzelníků. Český rozhlas Vltava uvedl 2 původní divadelní hry, Smrt talentovaného vepře a Největší básník. Na prknech pražského Švandova divadla se v současnosti v podání divadla Letí s úspěchem hraje jeho politická satira Zpověď masochisty. Tu hru režírovala Martina Šleglová, kterou máme příležitost na krátký okamžik vidět, protože má další povinnosti divadelní. A tato hra má být v nejbližších dnech představena v rámci přehlídky Evropského dramatu v Berlíně a v prosinci má být čtena také v Paříži. Další oblastí aktivit Romana Sikory je divadelní kritika, je autorem řady esejů, komentářů, recenze a kritiky publikuje na stránkách internetového divadelního časopisu Jorik. On už neexistuje, to jsem myslel, jako, že v minulosti. Publikoval, ale zřejmě můžete najít i dnes v archivu. Literárních novinách publikuje v deníku Referendum, Lidových novinách a časopise Svět a divadlo. A tou další stránkou aktivit Romana Sikory je vlastně tak, můžeme říct, aktivismus občansko-politický, spolupracuje s občanskými iniciativami a především Hnutím pro art na přípravě protestních happeningů proti vládním reformám. Výsledkem těchto aktivit bylo video, které můžete vidět na YouTube, které má název Fofr. Potom se konal happening odhalení sochy Milana Kindla, demise vlády. Posledním zatím byl happening, který má takový dlouhý název, dovolte, abych to přečetl. Běh za národní očistu a Bátorův pražský masakr motorovou pilou. Takže tolik na úvod. K těm různým aktivitám Romanovi se dostaneme. Protože tady je Martina, tak já bych možná dal slovo jí na začátku a poprosil bych ji, kdyby představila samotné divadlo Letí, které nemá vlastně stálou divadelní scénu, a dále bych se vlastně zeptal,
také jménem vás, proč vlastně zvolili tuto hru Romana Sikory do svého repertoáru? Tak jenom v kostce Divadlo Letí je nezávislé divadlo, které funguje asi 5 let. Konstituovalo se z ročníku jednoho, který na Damu absolvoval u režiséra Miroslava Krobota, ale už se to mezi tím během těch 5 let úplně proměnilo vlastně složení těch lidí. A taková zásadní specifika, která je, že se věnujeme pouze současné dramatice a dokonce máme takové pravidlo, že vlastně všechny hry, které uvádíme, tak uvádíme v Čechách poprvé. To znamená, pokud jsou to české hry, tak jsou to světové premiéry, pokud jsou to zahraniční hry, tak jsou to minimálně české premiéry, jako první české uvedení. Jsme takhle jasně profilované divadlo, takže je logické, že prostě postupně během těch 5 let jsme dospěli k něčemu, čemu říkáme vlastně rezidenční program. To znamená, že se snažíme každý rok spolupracovat s několika českými a v současné době už i zahraničními dramatiky, kteří přímo vlastně pro nás, pro ten rezidenční program píšou hru. Loni jsme vlastně takovou věc odstartovali poprvé a jedna z těch rezidencí, jsme jich vypsali víc, měla zadání, že to byla rezidence ve spolupráci se Švandovým divadlem, které přišlo s takovým nápadem, že tam vlastně udělají projekt Hyde Park a že to bude jako každý měsíc vlastně nějaké jako aktuální společenské téma. A jeden ten měsíc jsme měli dělat teda s nimi jako koprodukce a proto jsme vypsali jakoby téma vlastně jako politická nebo společensky aktuální hra nebo hra s takovou tématikou. A my to většinou vždycky uděláme tak, že to jednak jako otevřeme, protože čekáme, jaké podněty přijdou od autorů, protože vlastně do té rezidence se hlásí s nějakým námětem, který chtějí stejně psát. A jednak samozřejmě si už jako vždycky vytipujeme nějaké lidi, se kterými víme, že by nás to prostě bavilo, takže vlastně Romana jsme přímo oslovili, aby se teda určitě přihlásil, že by nás bavilo s ním pracovat. A pak se teda ukázalo, že to je skutečně jako nejzajímavější. Co se tam vlastně jakoby v této linii objevilo, takže jsme to skutečně začali spolu dělat, ale bylo to vlastně už trošku takový vražedný termín, tak to možná potom řekne Roman sám, protože vlastně to, že to takhle jako dopadne, jsme si řekli někde, myslím, koncem října a vlastně v půlce ledna už byla premiéra, takže to bylo vlastně trošku netypické, jak strašně rychle to muselo všechno běžet. A text byl hotový koncem prosince. Text já, tu finální podobu jsem četla den před první čtenou zkouškou. Což bylo 3. ledna. Což bylo 3. ledna, takže to byla taková jako trošku gerilová práce, ale ono i ta inscenace potom vznikala stejným způsobem, protože vlastně na to zkoušení byly jenom 3 týdny, což je zhruba polovina regulární obvyklé doby. Takže vlastně i my jsme potom pracovali jako ve zrychleném modu. A myslím, že to dopadlo dobře. My vlastně to považujeme za takový jako docela podstatný úspěch té loňské sezóny, protože vlastně přestože teda jakoby řekla bych, pražská kritika to úplně nezvládla, tu hru, scénaci nevím, to asi nebyla až tak problematická, ale zejména ten text, který zřejmě spoustě lidem vadil, tak v podstatě teď si zažíváme to, že s tím máme jako jeden, řekla bych, zahraniční úspěch za druhým. Teď s tím půjdeme na Slovensko, do Astorky, do Berlína se má jet, hra tam už jede, je předneseno a tak jako to pokračuje. Takže česká kritika to odstřelila a divákům se to líbí. Ne kompletně samozřejmě, ale ta pražská jako asi jo. Takže zřejmě pražská kritika má jiná očekávání od divadelní hry, parlamentu. No, samozřejmě. Vůbec jako, myslím, že pro ně je vůbec jako politika na divadlo nesnesitelná a pokud tam začujou nějaký aspoň náznak kritiky zleva, tak jsou úplně nepříčetní. To je prostě katastrofa. A maskují to teda za nějaké estetické hodnocení, což a teda ještě legrační bylo, že se vlastně
A většina těch kritik vrhla na mě jako na autora. A divadlo Letí tam bylo vždycky jako v roli oběti. Ano. Že jako kdyby oni vlastně nevěděli, jakou hru zkoušejí. A Sikora je celou dobu mystikoval a lhal jim, že to bude perfektní a že to vůbec není politický a že se to však bude líbit kritiku. Že to je takový jako... Vždycky jsme tam byli jako pochválení, že jsme se snažili. A že režie byla perfektní, akorát ta hra. Ne, někteří ne, musím říct, že někteří jako správně odhalili, že tím, že to teda vznikalo v rámci té rezidence, takže jsme jako museli vědět, co pro nás vzniká a tudíž, že jsme také vinni, ale... Tak to byl takový lepší případ, jsou také vinni. Teď už se dostáváme k té samotné hře, jestli byste, Romane, Já nechám Romane. Takže pak na to můžete reagovat. Jestli bys k té samotné hře něco řekl, co tě motivovalo. Než si pustíme ukázku. No, ono to vznikalo vlastně v rámci té rezidence, takže bylo domluvené, že to bude politická satira a to bylo vlastně všechno, co bylo domluvené. Jinak jsem měl volnou ruku a padl tam námět, který vycházel z takového jednoduché otázky, proč vlastně tolik lidí v posledních volbách volili pravicové strany, které evidentně nezastupují jejich zájmy. A je to vlastně taková groteskní komická odpověď, že ti lidé volili, protože jsou masochisti, protože rádi trpí. A z toho se odvodil vlastně ústřední nápad hry, jejíž hlavní postavou je postava masochisty, on se jmenuje pan M, který, a celý ten příběh je vlastně jako vyprávění o jeho životě, o jeho cestě za štěstím, přičemž ta hra má 2 části. V té první části, což je taková past na pražského diváka a možná i na ty divadelní kritiky, se to motá opravdu v těch deviacích, že on se snaží najít to štěstí v rámci nějakých sadomasochistických praktik, takových těch běžných, jako že navštěvuje nějaký speciální nevěstěnce pro sadomasochisty, pak chodí na nějaký ty párty a zkouší se nějak realizovat, pak, když už to přerůstá do toho veřejného prostoru, tak a to samozřejmě neuspokojuje. On tam potom říká, že ta BDSM komunita je podle něho vlažná a málo zásadní a radikální. Tak zkouší vlastně dostat přes držku ve veřejném prostoru, tak se třeba převleče za bezdomovce a sedne si do tramvaje, ale taky se mu vlastně nic nepodaří nějak dosáhnout. Pak se převleče za Roma, jde mezi skinheady na koncert, kde si o něm skinheadi myslí, že je tajnej, tak zas nic. A v určitý části on jakoby pochopí, že má takový zjevení, protože on se zhroutí, že jo, z toho, jak jen to štěstí odpíráno, ta bolest a tak. Tak má takové zjevení, se mu zjevuje tenhle ten kůň, antropomorfní kůň, který ho nasměruje. A vlastně mu podsune, že takovou tu revolucionářskou myšlenku, že není-li vlastně svět, jak to tam vlastně... Ano, není-li svět podle tvých představ, musíš ho změnit. Tak on začne měnit ten svět a mění to tak, že se angažuje v politice, roznáší ty letáky, ty TOP 09 a už tam vyloženě to jde do té politické satiry. Objevují se tam postavy politiků českých, jako Miroslav Kalousek, který je tam taková střední figura. Petr Nečas se tam objeví. A je to vlastně kritika těch pravicových reform a hlavně z pozice těch obludných zaměstnaneckých poměrů a čím dál tím obludnějších zaměstnaneckých podmínek třeba v obchodních řetězcích. Objevují se tam poměry v prodejnách Kaufland a končí to, ale nejenom teda, a končí to účastí pana M na olympiádě lidských zdrojů v Singapuru, kde teda jsou různé bizarní disciplíny, které připomínají trošku poměry v koncentračním táboře, ale on to vyhraje, porazí Číňana v rozhodujícím boji a vrátí se vlastně domů a jako
vítěz samozřejmě a za odměnu je zahrnut blahobytem, což je vlastně pro něho ta největší tragédie. A končí to vlastně špatně pro něho, jo, protože to je něco, co vůbec celý život neusiloval. Je to vlastně černá, groteská, až cynická chvílemi. Je tam, myslím, semleto na jednu hromadu všemožný motivy ze současné společnosti. Vládní reformy, rasismus, objevuje se tam toho docela dost. A taky taková ta rozrůstající se idiocie třeba i politických elit a vůbec třeba jejich způsob mluvy a chování, což vlastně si asi všimnete na té ukázce, že ten jazyk pana M je specifický, takový rozbitý, až stupidní a je to schválně, není to chyba. Teda. A já když jsem to napsal a už se to začalo zkoušet, tak se objevila ta kauza Drobil, nebo když jsem to vlastně měl rozepsaný a četl jsem si ty odposlechy toho Drobila, toho ministra životního prostředí a byl jsem strašně zaskočený. A říkal jsem si, já toho Drobila snad zažaluju kvůli autorským právům, protože jsem měl pocit, že mi vykradl moji postavu. Ale ono to nakonec jako v té společnosti, ta debilita těch politiků je teda neskutečná a opravdu se prolíná s myšlením toho pana M. Ta nekulturnost nějaká i v tom jazyce, která se projevuje. Tak chceš k tomu něco říct? Martino. Já k textu asi teď tak asi ne. Potom můžu třeba říct, jak jsem to zkoušel. Já zkusím pustit ukázku, aby se vidělo, o čem ta hra je. Ono to sice z té projekce to divadlo není nikdy tak vlastně intenzivní jako na tom jevišti, ale aspoň pro názornost to snad bude stačit. A s tím, že bych pustil jednu ukázku z toho, jak se pan M snaží nejdřív prosadit čistě v té oblasti sadomaso, v takových těch požitcích. A pak bych pustil takovou tu političtější pasáž, že budeme hrát. Když jsme u těch kurek, jako prostitutek mysli, tak s těmi to taky nebylo, moc nebylo. Kurvy taky žádnou úroveň úplně bez úrovně. No, jako třeba tahle dominantní, paní Laura, dominant, tak se říká těm krámám. Já jsem u nich nechal vždycky celou výplatu, vždycky a nic, vůbec nic, no. Jako třeba tahle, paní Laura, vypadala jako Ivana Trumpová. Asi to byly její idol. Takže, jak představujete si to, je důležité u profesionálu, pokud to chce zákazník, a takový dotazník máme tady, tak se zeptáme podle dotazníku otázkami z dotazníku, co jedna firma připravila pro nás, auditorska. To, co taky okulka auditová, Pražská divadla, tak je dobrá, nebo spolehlivá. Abychom věděli, co a jak, co chce zákazník. Takže, jak vám mám říkat v rámci procesu pracovního. Zkrátně třeba uhrnu říkejte. No, problém trochu máme s vulgaritami, který neříkáme. Zákazníkům neříkáme. Ale kdybyste chtěl opravdu, tak se to snad dá zařídit. Myslím, že bych vám jako šoufnul něco. To tak si... No, takže znáte to, ne? Když chcete něco hodně, opravdu hodně, tak připlatíte. Nešli. Když chcete něco, co úplně obvyklé není. Co není obvyklé nebo zakázané, tak připlatíte. Nebo člověk zájem. Ale na úřadě třeba, u doktora, ve škole,
Když diplom si chcete koupit jako třeba, protože na školu nemáte, čas na to třeba nemáte, hodně práce máte a tak. Fajn, takže preferujete sekundářstvenky nebo využívání jenom. Předem, že zapis a kaviáry, taky přichází upozorňuji. Šéf nevidí rád tohle, praktiky tyhle. Nepořádkem je potom větší náklady na vodu se zvedají uklízečné. No, už je takové, prostě nebude uklízet, už nebude. Hygienické to taky není moc. A taky takzvané safe talk si domluvit musíme předem, to je důležité. Já nevím, navrhuji třeba modelka. Máte děti? Ano, 7. Adélku. Jak to víte? Takže představujeme si to, jak teda. No, já mám rád vrstání. Říkám, ostatní Víš, ještě lepší je, aby krev byla nějaká průběh může vysednout země, aby trošku dořezat břichu, když to pak je mohl vykupnout ty naše bebe dělané. No možná taky trošku motorová se taky líbila mi nějaký ten skřipec třeba, takový nebyl špatný ruce, aby vykloubit, tak to by nebylo špatné nebylo. To by nebylo, ale chyba zasran! Pane Nemtus. Tak a to byla taková ta taková jedna z těch pikantních scén, které tam vlastně byly takové nalákání publika, než se to dostane do těch politických oblastí. A vlastně taková past na diváka. Aby s tím šli, je to takový bulvární, taková vlastně bulvární groteska o choulostivých tématech. Tady to je pan M, co by Rom na skinheadském koncertu. A kde se zhroutí, protože zase nic. A tady je pan M v reklamní agentuře, kdy šéfovi sděluje, aby mu snížil plat, což se šéfovi líbí. A tady začíná ta pasáž, kterou bych chtěl pustit delší. To je, myslím, musím jít dál, vykročit dál. Do prdele, chlape, ty seš snad ještě větší než já. Pan M vyrazil do světa za poslání. Já jsem vyrazil do světa. Chápete? Musel jsem. Já jsem měl poslání, já jsem zkrátka to. Svět musel být změněn. Celý. No a tady jsem si musel, co jsem si musel vylepšit, syny jsem si musel vylepšit, aby králi zase mluvil tak jako dřív. No tak jsem to zkoušel. Pohovory různé v dalších firmách. Jako třeba v Kauflandu. Tam jsem taky zašel. Slyšel jsem totiž, zaslechl, že prý se tam stávkovat. Chystaj se. Chápete to? Stávkovat. Jako za lepší podmínky. Jakože vyšší platy, kratší dobu tu pracovní, míní přes času. A že zaplatit by chtěli ty přes časy. Lidi nechápou, tupí jsou, nechápou, v čem štěstí je jejich. Nechápou. Tam jsem prostě musel. Já jsem jim to musel vysvětlit, v čem to je, to štěstí. No, tak jsem tam zašel, do toho Kauflandu. A šéf byl fajn. Vážně moc fajn. To si ze mě děláš rádu, kurva, pys! Ostrý ten šéf. Až mi z něho mravenci na šoulku běhali. To mi tak teda občas dělá, když autorů potkám jako. A tenhle démon, já jsem hned jsem poznal, rozumět si, že si mě ne. Tak poslouchej mě. Vemu tě, ale budeš na zapískách. Takhle, když zapí. Přijde, jasné, úplně, a šurovat budeš. Vše
rád bude dát, jak šurovat budeš a na zapískání. To ti povídám, jak zapískám, budeš umět a slope, jasné? Jasné, plně jasné. Žádný plný úvazek, čtvrtinu dostaneš a makat budeš, jak zaplnu makat budeš. Tamhle to u nás, chodí jako, jasné? Jasné, plně jasné. A pak možná, když dobře šurovat budeš, tak možná se dobereš k něčemu, třeba k hovnu na pokladně, nebo k pičím zelenině, nebo ke kungám na mase, nebo ke šlapkám do věce. Jo, ano, ke šlapkám, ne, hovnu, tam bude dobře. Srádu si země budeš dělat, nebo co to nechci dělat. No, a máme tady zvyk takový rituál, pro nováčky prostě. Prostě mi polížeš boty. To, abys věděl, kdo tu hledí. Jasné? Jasné. Tak dělej. A ne, že přidáš se k těm zasraným odborářům. Tak ne mopem, a ne ty, ale já, Hugo, tím tvým ksichtem tady něco celoval mi tím tvým ksichtem, celoval! Ano, celou, úplně celou hlavu. Viděli jste to? Viděli jste ty palníky? Jak v očích měl radostné. To bylo, co? Co to bylo? A tak jsem hned vstoupil do odboru. No, prostě jsem do odboru vstoupit musel, musel. Tady bych ale chtěl jako chtěl uvést věci. Chápejte, odborář, nějaký pošahaný odborář, nebyl jsem, že? Ale politika pro mě nebyla důležitá, ale nejednou důležitá byla. No a krize byla taky. Musíme se rychle domluvit za dotazník, plný zákon. Otřesná krize. Pak blokovali banky, pak státy, jak zachraňovali ty banky, dluhy, krachy, hubu, prostě. No a zase jsem měl tvář nová, plně nová tvář. Začala naskakovat na sebe, jako teda na vozík a do snu. V tom snu. Já jsem teda nejdřív vůbec nechápal, říkal jsem si, kdo to do prdele je, odkud já ho znám, ale pak když piče práskl, to panečku bylo, to se to pádilo, svobodně, radostně, volně, prostě krása. Dokonce někdy jsem měl pocit, že slyším takové slovo tiché. Škrt. Ten bič škrtal. Nebičoval, škrtal na zádech, na nich. To vám paličku bylo a dokonce jsem měl někdy takový pocit, že ne bičem, ale propískou. Fakt osnovou, skoro nabroušenou, jako na zádech, na nich. To vám bylo, no a potkal jsem v televizi, teda v Kauflandu, když šuroval jsem, pokud vstávají právě. Škrty se dotknou všech kapitol s výjimkou ministerstva obrany. Když to nebudeme řešit, tak deficit nebude 5,3% HDP, jak jsme slíbili veřejnosti naší světové prostřednictvím konvergenčního programu, ale 5,8% HDP. Sledujete to? Jako kniha mluvil, dokonce světové veřejnosti. A jak práskal. Budeme muset ušetřit celkem 12 miliard, je to ale 1% rozpočtu a každá domácnost ví, že ušetřit 1% rozpočtu je možné. Ano, je to možné, já to vím, ale 1% to prostě nestačí. Mirek se jmenoval
pocit, to se nedá vůbec popsat. Tohle rozměr úplně nový rozměr. No ale tak, jak jsem zjistil, nebyl tam sám. Byl tam taky ještě jeden. Taky katolik. Jeden by spíš čekal, že budou jako já, ti katolíci, jak mají toho Krista a tak. Ale to oni ne, to je zvláštní. Ale ten druhý taky špatný nebyl, no. ale druhý nejší takový, no, schválný. Bída. Za to Mirek. Až by z toho na pravici, na šoku, jako... Taky víte, taky cítíte. No jasně, to nejde cítit, toto. No jasně, dobře. Byli tím, to byli. Teda, co byli, pořád jsou ještě. Ale hlavně, já jsem hlavně zjistil, že nejsem sám, zdaleka sám. Je vás víc, než si myslíte. Nestýkte se tím Pražanem. V sobě, ale to v sobě. Tak to prostě je. Volby jsme vyhráli jsme volby. 36%, 36 a v Praze je 50, 51. A to byla zpráva, že mé poslání, že má mise, že není nemožná, že má mise, že mission is possible. Yeah! Musel prostě. Jako ne úplně kvůli vytření té haly poutovou. Tak to taky trochu jasně, že? Ale hlavně po něco šlo, po něco vyššího. No, tak rádi, moc rádi, my jsme jakože rozhodce vstoupit jako, protože do druhé, pokud budou, nám odborářům, ale ti vystupujou. No, normálně vystupujou. Prý klik, aby měli. Hovadina, žádný klik nebude. Jako otroci budou. Ano, hovadina, úplná hovadina, jako otroci. No, tak dobře je. Že rozhodl se vstoupit, protože lidi potřebuje. Je chytré. A ty maturitu máš. Tady Bůh je to samý. Ukrajinský třeba, rumunský, slovenský. S těma dohodou? Vůbec. Žádná dohody s těma. Dáme. Protože jedno jim to je. No ano, to tak budou a jim je to jedno. A i našim je to jedno. A to běhne. Ty jsi prostě chlap. Opravdu. A já si toho vážím. Takovýho chlapa mít. Pojď. Co místo předseda? Nechtěl. Soukromé organizace. Jasně. Chtěl. Tak se byl. Místo předseda. A lidi ke mně najednou chodili jako tajní
mě, třeba o šmurování. Tak co, místopředsedo? Jak to jde? Dobře, to jde. Víš, místopředsedo, děti mám jako a nemocné jsou. A ta svině mi nechce dát volno. Ta skurvená svině. Ten náš šéf jako, že nemám nárok, víš, že nemám nárok. To mám dělat místopředsedo, co? No, sestro, To je sestra. ano, jasně, promiň to, já od katolíků asi těch pochopil jsem. Dobře, to přece šéf. Dobře. Co? No, víš, jak třeba umění, toho velkého umění Luciuka, kdyby utrhli, žádné utrhení nebylo. Co? Myslela jsi, že šéf, tvůj šéf, děti, taky děti má, malé, bezbrané, plně a prosím, je to smutné. A on taky musí být. A to má 6 let. A 3 z nich nemocné těžce, mor, cholera, rakovina, korenec. A on taky. A starat se o nás, o všechny musí. Starostí pro celé jenom, o nás, o siroty. A ty zase máš blbiny. Na srdce roku, sestro, blbiny. Nevěděla, to jsem nevěděla. Vidíš, zloba lidská, v čem spočívá je tak. Každý na sebe, jenom na sebe není. A druhý bolest jeho jako existuje. Prostě ne. Každý hrabal využíval ty druhé a druzí ti. Bolest jejich jako, co oni, co ví. Nic přesně. To já nevím, to jim nevěděla. A já hloupa zazle mě. A obče. Ty mamky mladé babky, tak citlivé jsou. A pak já jsem taky na schůzích mluvil jsem a za předsedu, za předáka odborového se zvolit nechal. Tak oblíbený jsem začínal. Tak oblíbený. Lidi, co pak nechápete lidi, že hovna z vás tady dělat chce. A vy jako stářomu věříte. Jste pitomí jste. No jasně, bývalý předseda, nezlobil se trochu, však smutný byl, že není předseda, ale nevýmávali. Co furt máš, předsedo? Bývalý. Ty dobře mluvíš, co furt máš? Jenom nezávislu. Jenom škaredý vzdívat se na všechno. Trošku huboty, kráva, trošku huboty, nerozumíš tomu vůbec. A já chápu, jasně, že chápu, ale ty to nechápeš. Ne, ty to nechápeš. Ty nechápeš, že šest sirot má. Že 6 sirotů zůstalo na krku. Nemocné jsou. Starat se musí o ně. A že generální Kauflandu generální na pozičku. Okrutný je úplně. A že Kaufland plno takových lidí má ve vedení. To ti bylo perčně. Přece nám bývali ruku na srdce. To ti bylo perčně. Právě se to neměl starat. Ti to taky dokávají hodí. Ty zdraví si a oni chudáci to jsou. Proč to děláme? Aby dobře, aspoň trochu dobře se měli. To bys měl chápat. Lidský, to je důležité. Lidský. Lidi chápali, že recání nebude, ničemu nebude a že utrpení, to je správné. Cesta správná. A občas někteří ti slabší občas jako odešli, když platy nám snížili, odešli někam jinam, nebo třeba ve skladu, nebo na pokladě občas umřeli. Ale šťastní, umírali šťastní a ostatní věděli, že pro budoucnost to je, jak Mirek říkal, protože budoucnost je důležitá a prožírat se nic. A tak věděli, že se objeví. No a do toho taky ta krize byla, že ano, a za to přece vůbec nikdo nemůže. A pak vážně si myslím, že si to některým
vážně začínalo i líbit. To byla taková malá ukázka s nemoc kvalitním zvukem a nevím, jestli tomu bylo rozumět. Já to teda znám, takže to nemůžu posoudit úplně. Snad ano. Chvílema, ale já možná špatně slyším. No bylo to takový zahublaný, no. Co se dá dělat? Já bych dal prostor ještě Martině, která bude muset za chvíli odejít, protože pracuje v divadle Letí, že? Takže pořád to někam já No já, pokud mám jenom vlastně něco říct k té inscenaci, tak to bylo vlastně taková, jako, jak už jsem řekla, tak to byla taková intenzivní třídídenní práce, kdy jsme vlastně jako i z povahy té věci, že jsem teda ten kompletní text měla jako den před první čtenou a tak dále, tak a jednoho herce jsme oslovovali jako před Vánoci, že má po novém roce přijít zkoušet, že jsme najednou zjistili, že jako nevystačíme s 3, ale že máme třeba 4, a tak bylo to prostě fakt taková jako hodně nárazová práce, tak to vlastně vycházelo i potom z toho, že to vznikalo ve velmi úzkém kontaktu s těma hercema, protože ty vlastně se od začátku pro ten text jako nadchly. Takže pak to v podstatě vznikalo takovou formou volné improvizace, kde oni prostě vlastně jako přinášeli spoustu nápadů a vycházeli jsme z toho, že teda tam to nebudeme zahlcovat ničím zbytečným, protože důležité je teda vlastně, aby zněl ten jazyk a zněl ten text a oni chudáci měli dost práce i s tím, aby se to vlastně za tak krátkou dobu naučili, což se s většími problémy povedlo. Tak poslouchám tohle, což už je nějaká několikátá repríza, tak slyším, jak už se to zase dostalo. To je myslím premiéra, ne? No já si nejsem jistá. Ne, já si myslím, že tohle není premiéra. My jsme premiéru netočili. Jo, počkej, nebo je to jedna z těch 3... To je možné, že to je, ale rozhodně to není premiéra, no. Protože já jsem na premiéře byla, to jsem určitě neviděla. To vím z určitých důvodů. Ne, je to premiéra, tam je děkovačka. No viď? Děkovačka s tebou. No, aha. To je premiéra. No to je jedno. No to je jedno, to se divím, že já mám úplně dojem, že to je stříhaný z víc věcí. A to je jedno, tak asi je to premiéra. A to je jedno. Vlastně jsme jako v podstatě to, co jsme museli udělat, bylo to, že Roman potom dodal, i když jsme se celou válem to hlavně jako napsal, jako stihl napsat, tak pak dodal to v materiálu vlastně až jako řekla bych hodně. Takže jsme museli v podstatě sáhnout i k takovým jakoby razantním v některých místech škrtům, že jsme v podstatě celý jako epizody vynechávali, protože to nebylo ani vlastně jako v možnostech toho provozu, to prostě se ty 3 týdny nazkoušet, ale samozřejmě i z nějakých důvodů jakoby určitého dramatického spádu, který je samozřejmě věc k diskuzi a je jasný, že třeba jiný inscenační tým by to dělal jinak. Takže v podstatě jako náš jakoby zásah do toho textu byl spíš ten teda jakoby škrtací v tom smyslu, že jsme jako ale se snažili neškrtat to po větách, protože to jako není dobrý pro takovýhle typ textu, ale že jsme prostě se rozhodovali, kterou epizodu jako zařadíme a kterou ne. Vznikla inscenace, která teď má 1,5 hodiny a prostě myslím si, že to je víceméně optimální pro to, jak je ten tvar, který je teda postavený v podstatě hodně právě, to vždycky projevilo nějaký minimální scénografii. No nevím, co ještě? Já ráda ještě k tomu něco samozřejmě. Tak jsou tam, je to taky nesený naprosto bravurním výkonem právě Tomáše Kobra, který hraje masochistu a ten teda opravdu to šlape divouným způsobem. No. Ten to teda odbřel, protože já jsem ho potkával ještě na těch zkouškách, jak sedí v kavárně celý bílej, vystresovaný, protože měl největší problém se ten text vlastně naučit a nakonec to zvládnul opravdu dobře a je vlastně reprízu od reprízy lepší. Tohle je vlastně premiéra a myslím, že ta inscenace je ještě pořád minimálně lepší než na té premiéře. Takže teď se dostáváme k otázce, kde je možné tu hru dnes vidět. No, tak ono to vlastně původně byla taková jenom krátká série, že to mělo hrát 4krát, ale vzhledem k tomu, že to bylo teda tak dobře divácky přijato a že jsme teda určitě měli pocit, že to mělo hrát dál, tak jsme potom udělali dohodu se Šanovým divadlem, že
že se to ještě jako reprízovalo sporadicky, asi jednou měsíčně na jaře a teď teda konečně se uzavřela taková, že to bylo vlastně jako taková celoroční soutěž, který z těch dílů toho Hyde Parku teda se bude hrát dál. Takže teď je to tak, že od října to jde vlastně na pravidelný repertoár Švandova divadla a bude se to tam 2krát měsíčně reprízovat a teď. Takže my jsme to vyhráli? Nevyhráli jsme to, byli jsme úplně podle výsledků ankety třetí. Ale ono je to takový jako, že já vím o několik, jako ono je to vlastně jako trošku srandovní, protože tam ta kapacita je asi 60 lidí, takže vlastně hlasovalo třeba nějakých 180 lidí za ty 3 pražské představení, které jako spadaly do té soutěže a já tam vlastně vím třeba o různých lidech, kteří jako v dobrý víře, že nám dávají nejvyšší počet bodů, tak nám dali 5 bodů. Takže já jsem si tak představila, kolik to vlastně, že stačí, jen to pár lidí takhle v těch 60 udělalo a je to samozřejmě úplně ten výsledek někde jinde. Takže já to tak beru, já třeba mnohem víc, co si myslím, že je tak jako podstatný divácký ohlas je třeba to, že jsme s tím byli na zájezdě v Mostu, což je takový jako velice tradiční kamenný divadlo mostický, kde se hraje prostě Shakespearea, komedie a tak. A my jsme tam teda byli v rámci takového festivalu, který oni se pokusili udělat jakože pro mladý publikum, ale bylo tam publikum, jednak tam bylo asi 250 lidí na té repríze, což bylo nezvyklý, že jinak to hrajeme skutečně v komorním prostoru a jednak tam bylo teda publikum nejenom mladý, ale bylo to prostě průřez, řekla bych, generacemi, ale tak asi nejvíc bylo těch mladých lidí a tam to vlastně vyhrálo jakoby hlavní cenu. A byla to jakoby jedna z takových jakoby nejlepších diváckých, jakoby, co se týče jako diváků, to byla jedna z nejlepších repríz. A pak jsme byli v divadle v Brně, kde prostě diváci si vlastně vyžádali, že chtějí ještě jako jeden zájezd a tak dále. Takže vlastně jako kam jsme s tím, ale nevím, jestli se to podaří finanční důvod. Tak vlastně kam jsme jakoby, ale vlastně, pardon, ano, v rámci Mezipater se tam bude, takže bude druhá repríza v divadla. Takže vlastně kam jsme s tím vyjeli, tak to vždycky jako mělo takový dost jako spontánní jako ohlas od toho publika, že teda bylo vidět, že to funguje. Takže zřejmě i kritika na to zareagovala? Kritika na to zareagovala, Martina už to nakousla, kritika na to zareagovala velmi povzbudivě. Největší deníky to úplně ignorovali. A v některých časopisech vyšly až já nevím, jak to nazvat, kádrovácký, ideologický odsudky toho, jak jsme hloupí. Já bych to rozdělila jako na 2 vlny. No. Nejdřív byla první vlna, jako týden divadelní novina, tak který jako řekli teda toto, že prostě jako se rozhodně nechtějí vyjadřovat politice a proto bylo vlastně jenom o osobnosti a o politice a o tom divadle a toho vlastně tam bylo strašně málo. Jako. Ale potom vlastně v tom delším horizontu třeba já teď vlastně čtu jednu pozitivní stať za druhou, jo, protože jako v Sadu vyšla velmi solidní studie a teď v Disku vyšla další jako pozitivní reakce a vlastně jako mám pocit, že v tom jakoby Císař se vlastně v divadle taky nechal slyšet, že to jako... Takže vlastně jako potom v tom dlouhodobějším tomto najednou jako... Já mám pocit, že všichni vyjeli s takovým, nebo jako všichni, ti, co měli potřebu se ozvat, tak se jako ozvali vlastně s takovým tím, jako, že tohle v žádném případě, že vlastně v tom jako dalším odstupu najednou, když viděli, že ten projekt jako funguje a že to si jako, tak vlastně došlo k takový jako reflexi, že se to teď vlastně dost otáčí, jo, že dokonce mám... Ale ty první reakce byly v podstatě hysterický. A ty první reakce byly takový hysterický, no. Taky možná ta současná situace té hře dělá takovou... Jakoby, já myslím, že to je i tím, že se posouvá ta atmosféra v té společnosti. Jo. No. Že to už je 3/4 roku a možná, že těm lidem už začíná teda docvakávat, ono jim to mělo teda podle mě docvaknout už před volbama. Ale jak říká Jakub Patočka, tahle vláda svou pedagogickou funkci ještě zdaleka neukončila. Tak prostě se ta situace promění a to je možná taky důvod, že se to vlastně ta reflexe odlišnější od těch prvních reakcí, no, protože ty první reakce byly vlastně obludné. A oni na nás ještě vyslali takový ty jako mladý svazáky, že jo, což bylo jako zajímavý. No, vlastně v podstatě jako z té starší generace napsal jenom šéfredaktor divadelní. No, a to ještě s odstupem času.
to až potom, co jsem se s ním potkal v televizi na jednom debatním pořadu. Já jsem asi napak zase. Ale potom už ne, to právě tak je to takový slib. No, tak bych přečetl nějaký... Byl by možná něco ocitovat, nějaký doprný Já text? se omlouvám, já teda zase zmizím, letí. protože já zase letím na školu. Takže děkuju moc. Takže děkujeme za vstup. Se uvidíme v Berlíně. V Berlíně se uvidíme. Teďko s tebou tam budu, tak se bezvám. Já tam letím. Tak třeba taková nejvtipnější reakce na tuhletu hru, nebo vlastně nejzoufalejší z časopisu Týden.cz. Já přečtu poslední odstavec, který to tak jakoby shrnuje ty ideologické východiska autorovi a myšlenkové rozměry jeho osobnosti. A ve své křečovitosti připomíná Sikorova zpověď masochisty nejen budovatelskou dikobrazovskou satiru z let 50. To srovnání se nabízí samo, Pavlu Kohoutovi bylo ale 20 a může to svádět na hříchy mládí. Sikora už překročil 40. Ale připomíná i nacistickou antisemitskou satiru. A to je poslední odstavec. No a další výživný byl šéfredaktor Divadelních novin, což je vlastně taková zvláštní platforma, která si osobuje nějakým způsobem určovat, jak by to divadlo by mělo být. Ale v podstatě je to dost ideologický plátek, až takový radikálně pravičácký, který se ale schovává za nějaké estetické kritéria. A tady mě šéfredaktor, to jsem se dneska pobavil, když jsem si to četl, oni žijou v takové virtuální realitě. Jo, a oni si jako myslí opravdu ti divadelníci, protože oni žijou z těch grantů a ty divadelní noviny taky, že svět kolem nich vlastně vůbec není tak zlej, jak to popisuje Sikora. A že prostě já jenom manipuluju s pravdou nebo s realitou nebo s obrazem reality. Tak napsal: vlastní ideový vrchol Sikorovy hry se však nachází v Kauflandu, v němž pan M získá místo zametače a jeho šéf s ním tam zachází jako za časů štrajchpudlíků. M je však tak oddaný a pokorný, že jako největší kokot supermarketu si vyslouží účast na celosvětové televizní reality show největších kokotů v Japonsku. A tam teda to není od něho s těma kokotami, to se tam používá, jo. Ale já bych chtěl upozornit na to, jako ze času štrajchpudlíků. Totiž ten pan Kolář si vůbec neuvědomuje, že ten čas štrajchpudlíků v podstatě už nastal. Ale k němu se to nedoneslo, protože třeba tahle ta pasáž v Kauflandu je převzatá z reální situace, kterou jsem jejich popisem objevil v Jabloneckém deníku. A kde přesně jedna bývalá zaměstnankyně Kauflandu říká, že měli šéfku, která se k ním chovala jak k hovnům a opravdu měla rozsortované svý podřízený jako na píče z pokladny, krávy ze zeleniny a takovým způsobem jako je označovala. Takže tolik ke smyslu pro realitu některých šéfredaktorů. Tak už to je tak asi všechno, co by stálo za hodnou zmínku k inscenaci masochisty. A pak se nás zastal teda Jan Císař, což je člověk, který už je to starší pán. A plať pánu má rozum. No. A tam ještě další ukázku. A ještě další ukázku. Dobře, tak vždycky. Já bych teda ještě pustil možná olympiádu lidských zdrojů. A tady je zrovna situace, kdy
šéf z Kauflandu vysílá pana M na olympiádu lidských zdrojů. Pan M prožije ocenění svého snažení je nominovat. Co se stačko? Zavolal se mě úctivý šéf Kauflandu. Tak poslouchej, kohote. Byl si vyrazit za Kaufland na olympiádu zdrojů. Lidských zdrojů. Na olympiádu lidských zdrojů. Dá se ti výborně něco? Ne. Tak zítra letíš do Singapuru. Vybrali tě jako největšího kokota největšího. Co by to jako zvládnul Bůh? Velké firmy vydali za distance nejlepší svoje kokoty a poslali. OSN to zaštítilo. Stavky v ulice, ale ten jenom pro státy vyspělejší. Kde už děti se pracovat můžou. Státy na to zdraví taky nějaké dali, taky televize nějaké, CBS, BBC, BBC, Nova, tak taky. Na nově dokonce budeš. Právě když už tohle udělají, tak to je budeš taky. Takže zítra, jasné? Jasné? A teď pojď sem ještě. Něco s tebou. Jo, podáky, tak to dám. Protože poslouchat to se musí. Šéf řekl leď, tak jsem letěl, dál rozumím. Ale něco nebylo v pořádku, něco nebylo tak v pořádku. Těšil jsem se, to zase těšil, ale před chvilkou, takovou jednou předtuchu jsem měl, že se stane něco zlého. No ale ráno jsem nastoupil do letadla a letěl jsem tam do toho Singapuru. Barva nemohání, předavitá síla, dostanu ze samotného kosmu pocházející. Ale hned jsem přiletěl tam do Singapuru, já jsem hned začal na předtuchu. Bez slávy těch kamer, co tam bylo. A ti novináři, moderátoři, politici, to prostě všichni viděli tam. Lidských zdrojů, odevšad z celého světa. Rusové, Japonci, Číňani, Eskimáci, Černoši, nějací Číňani, to prostě celý svět tam byl. A hned letiště jsem si to užíval. To tu kamarád se dali na nátaďáky a hned nás odvezli na tiskovku. Jako konference tiskovou. A tam to bylo taky fajn, moc fajn, otázky kladly na, jako třeba. A rád jako právě Stuttgarty, a to nevadí vám, že jako ponuci překouvají vám. A já říkám vždycky, naopak, ještě právě to je naopak, a oni žasli, to prostě žasli. A nebo třeba World Wizards, jsme připraveni na to, co čeká vás, protože vypadá to, že ne to bude lehké. A už jsem chtěla odpovědět, už. Ale předběhli takový malý Číňan šlakový. A prý, že jsme jako připraveni, protože se připravili. A že prý normálně, že prý musí byla strana a velká Čína. Hrozné, co? Pitomost, taková, to mě si událo jiné, to úplně jiné. Ale nevěděl jsem, že tato Čína, že s tím je asi, že nebude. A potisko se to začalo mít. Už to ubytování, už to nebylo lehké. Pro mě ne, samozřejmě, pro mě brkačka to bylo. Hned nás dohodlo, jako že zavezli, ale na Ukrajině, okres Singapuru, jsou takový schody, co mají kde na bedku se spalo. A chvála Krista tam bylo. No vážně, já se trochu lekl. Ale zase, když mě koš dovnitř, jasně, že jsem si to užíval, to jo, ale nemůžu říct. Hned v prvním kole, to bylo totiž první kolo toho ubytování. Hned to vzdali, asi 15 lidí. Vlastně celá západní Evropa, i z Američanů. Fakt divní lidi, tíhle Evropaní. O Američané, taky Američané, divní. A 2 dny zavření jsme byli takto. A ty co dávali, nám dávali. Jako by nasral někdo do ní. No, pěkné to tam bylo. A třetí den vytáhli nás. A hned viděl jsem, že z 60 zbylo nás 30. Hned teda 30. A
možná bez bytí, bez základu. No, tak to už konečně bylo něco. No, prostě pro mě. Jo, a to nejlepší. To nejlepší to mě ještě neřekli. Oni totiž ty pípáky, jak nad nima přijdí to zboží, tak těma čidlama, tak oni je strašně zesílili. Pak říkali na 150 cyklů, že se zesílili. A to už fakt jako nebylo stavělo. To už vážně bylo jako to. Jsem si z toho jako utvrdu. Blahem! No, co vám budu říkat? David z nás odpadlo během hodiny, první hodiny, jo. Někteří normálně odlávali, někteří utíkat pryč, normálně se říkat, jak začali. Ani vykout je nemohli, dohnat jako je utíkali. No to bylo. Ale lidi z východní Evropy, ti drželi se. Docela. Ale jo, docela se drželi. Až na tu volbu. No, normálně stala se život. A začala řvát. Ale strašně úplně začala řvát. A rozběhla se přímo. Normálně tak jako přímo proti normálně velkému sloupu. Hlava na kašti prostě. Úplně. No a já doháděl jsem se. Pozoroval jsem jen taky. Meškám. Hlavně tu svění. Čínskou, jako. To mám jenom. No, tak jo. Ale dal jsem. Dál. Protože tam ten opak, když ten Číňan s tou svojí stranou a Čínou daleko zůstal, tak tam pochopil, že ta síla, co z utrpení, co z bolesti, co z utrpení a bolesti tryská, skříká, takže ta síla není jenom že síla z vesmíru, že z vesmíru pochází. No a taky najednou, když vyhrál s obrovským nástupem, jsem vyhrál, jo, tak najednou všichni jako vědět chtěli, kdež je to ona, jako ta Česká republika. Kdež je to ona, jako je. A já hrdě říkal, v srdci Evropy, tam to, malinkatá zemička. Ale lidé velcí tam jsou. Protože sílu vesmíru, tajemnou, okamžitou sílu vesmíru, tam my umíme využít. Takové věci umíme. Ale my chceme. A proto taky Mirka s tím starším pánem, s tím dědou, a Petr samozřejmě, proto je taky volíme. No a tak každý den, prostě každý den něco. 18 1908 supermarketu. A další den pohody. Alternativní pohody byly. Tam taky teda odpadla ta močička malá z Afriky od někud, ze Zambie, Namibie, Etiopie, nevím. Ani nevím, a s tím magozem. A pak to nás už vážně zředilo. Odpad toxický jste likvidovat měli. A nic k tomu nedali, vůbec nic k tomu. Ani návod, ani pomůcky, prostě baré postavili přede mě. Si z něj použilo, ukládalo to a pojďme. No, co se s tím měl dělat, že ano? Tak jsem mu začal žrát. Chtěl jsem je vyklopit, vychlastat, co jiného. Já jsem teda neměl pocit, že se rozpouštím. Normálně se rozpouštím. A ten čínská srně se začala ještě obličit po nějaký, se začala hrát, chlastat to světstvo. Ostatní naši odpadli, odstoupili, nebo se žralo na kaši úplně. Dokladně mluvil, že měřili, normálně měřili, jestli jako to, co z nás jde, hore, dole, jak jsme srali a byli jako hovada, jak je to tím hovem s tou toxicitou. Jak jsme odbourali. Odbourali. Já a Číňan jsme odbourali. No prostě drama to bylo. Národy u obrazovek jako byli. Největší reality show všech dob byla to. A pak, slyšel to pak, největší, ten rozhodnout se mělo, kdo z nás. To znáš. Já bych pustil teda ještě ten závěr s tím růžovým bytečkem. On to teda vyhraje, jak bylo řečeno, a dostane se mu velké odměny. Pan M a
jeho ničím nezasloužené peklo. Peklo. Byl obrovskou jsem vydal v Monte Carlo na pobřeží s bazénem, sluhama, limuzínou mě vozili všude, předváděli, ukazovali, jak mě šlo zaměstnance. Hotele, co si nepekovali? A když odpověď, mě chtěli linčovat, lidi v ulicích jako, tak ochranku vydali. Ale já jsem normálně myslel, že do práce se vrátím, protože toho bylo ještě tolik, co bylo potřeba. Uznám, ale pojďte, že prý svůj Jezus už udělal, že ukázal z ostatní správnou cestu a že při konci života se jeho Jezusu budu válet, Jezusu, ani prstem minout, ani prstem. Jak já jsem si přál, aby ochranka aspoň na chvíli pozor, aby nedával. A já bych klosnul na ulici a tam si nechal odboráře a sraný vys. A tak mě vozili po firmách, po fabrikách, ukazovali, předváděli a říkali, podívejte se, kam to dotáhl, i vy můžete, i vy, když budete makat jako on, tak jako on, 12, 16, 30 hodin denně, i když dokázat můžete tohle. A pak audience. Poliku třeba. Dokonce i Mirka. Ale Mirek mluvil už nepořádně. Dokonce mi řekl, tak máš prostor, tak dokonce říkal. Vítej v klubu, kamaráde. Děti jsi to zařídil? Děti. Tak tohle mi řekl. Mirek. Strašné, co hrozné. Hrozné. V klubu. Byl jsem v klubu, ale úplně tam jsem přece nikdy nechtěl. A pak si už žádné sliny zmizely. Vlastně nezmizely, ale prostě už nic, vůbec nic. Takové si myslím, nebyly. Žádná svoboda, žádný krajinu, nespontaný, žádný byč, ani protestační hlava. Nic, prostě nic. Absolutní, totální, plné, nic. A já protestuji. Dostali jsme si té pointě a to se vlastně otevírá další téma a u Romana Sikory je vlastně to propojené, to dramatické a ta občansko-politická oblast, takže teď se trošku zaměříme na ty happeningy, na ty akce, které vlastně probíhaly v ulicích Prahy nebo které vlastně skončily jako videa. A můžete je vidět na YouTube, nebo některé z nich vlastně tady Roman předvede. Takže jako pustím. Můžeš to i zahrát. Motorovou pilou. Tak já jsem se nějak začal angažovat vlastně z následnosti i do vlastně nějakých
řekněme, aktivistických záležitostí. Ono je to teda vidět i na té dramatické tvorbě. Že já jsem se snažil v podstatě vždycky psát politické drama a na tuhletu vládu už jsem tak nasraný, že jsem si říkal, že udělám všechno, co je v mých skromných uměleckých silách, abych zničil. Což nevím, jestli se mi podaří, ale každopádně můžu okopávat aspoň kotníky. A tak jsem se zapojil do nějakých věcí tou jednou... Veřejných. Prosím? Do věcí veřejných. Do těch... Štěstí, ne? No, vlastně do věcí veřejných, ale ne do té strany, do toho skupení, který disponuje tím logem, a který zaplať pánbůh nemá copyright. A tak jsem začal spolupracovat s ProAltem na výrobě, tvorbě nějakých protestních pouličních happeningů a pak jsme ještě teda předtím měli takové, ono je to spíš taková ožírací parta, že se scházíme jednou za měsíc ve čtvrtky v jedné hospodě a tam vlastně vymyslelo takový videoklip, který kritizuje vládní reformy, já nevím, jestli to znáte. Jmenuje se to FOFR a je to vlastně taková soutěž, nebo takový teleshopping. Teleshopping, který prodává vládní reformy trošinku z jiného úhlu. Tak jestli byste chtěli, abych vám to pustil, má to teda jenom 6 minut. No a pokud byste nechtěli, tak bych přešel dál. Tak já to pustím, ten FOFR. Myslím, že je to podobný typ humoru, jako je vlastně ten masochista. Je to hodně cynické a černé a akorát teda na to samozřejmě spolupracovalo mnohem víc lidí a tu finální práci už dělali vlastně ti dva, co v tom videoklipu vystupují. Vážené dámy, vážení pánové, moje jméno je Bedřich Friedman, Cesta z krize. Já jsem Margaret Hayek. Oba jsme ekonomové, ale své tituly nepoužíváme, protože jsme je prodali. A startovní heslo zní FOFR ani nemrkneš. Co je FOFR? Mediální vzdělávací agentura. F jako fiskálně. O jako organizační. F jako finální. R jako reforma. Jste nespokojeni s vládou? Máme řešení. Naším společným cílem je život bez dluhů. Nechceme přece dopadnout jako Řecko. Naše vláda se snaží a říká, nezadlužujme současnost, nezadlužujme budoucnost. Ale to je málo, jde to i lépe. FOFR přichází s radikálnějším konceptem. Odlužme minulost. Bedřichu, jak můžeme odlužit minulost? Co se stalo, to se stalo. Začněme třeba u státního dluhu. Margaret, víš, kolik činí v současnosti veřejný dluh? Teď se mě málem nachytal. Veřejný dluh přece roste každou vteřinu. Roste a víc, než si myslíš. A co proti tomu dělá vláda? Vláda dělá hodně. Vláda především škrtá. Vláda privatizuje důchody, protože stáří je tvůj problém. Privatizuje zdravotnictví, protože odpovědní neonemocní. A neodpovědní musí platit. Privatizuje vzdělávání, protože vzdělání je přece investice. Bezpečnost státu zajišťují výhradně soukromé bezpečnostní agentury. A taková novinka, Bedřichu, slyšel jsi o tom? Transparentní korupce, to je skvělé. Vláda už nebude svou korupci skrývat. To vše je hezké, ale je to málo. Státní dluh nebývale nabývá. A co s tím? FOFR objevil rezervy tam, kde byste je nikdy nehledali. Rezervy minulosti. Rezervy minulosti? Margaret, žádný strach. Měl jsem na mysli důsledné vymáhání historických státních pohledávek. Tak například Švédsko. Švédové by měli vrátit ďáblovu Bibli. Abychom ji mohli privatizovat. A USA by mělo zaplatit kompenzace za tanky poničenou infrastrukturu. No, Sovětský svaz nám ji poničil dokonce 2krát.
A Německo. Německo by mělo vrátit peníze za Národní divadlo, protože nebýt Němců, nemuseli jsme ho vůbec stavět. A Polsko by mělo vrátit Slezsko. No a Slovensko by mělo vrátit všecko. Postavili jsme jim tam školy, střední, vysoké. Tatry, nízké, vysoké. A historický státní dluh lze také splatit speciální daní pro všechny bývalé i současné členy KSČ, KSČM, pro všechny odboráře, pro všechny členy ČSSD. No prostě pro všechny nalevo od Romana Jocha. Kvůli nim jsme o 40 let pozadu. No možná i o víc. Rozhodně o víc, než si myslíte. No to je skvělé. A to jsme ještě nemluvili o historických dluzích, které mají vůči státu domácnosti. Myslíte si, že vaše domácnost je bez dluhů vůči státu? To se mýlíte. Uživatelé užívali. Teď je čas platit. Je to naše top občanská demokratická povinnost, pokud nechceme dopadnout jako Řecko. Fofr přichází s radikálním konceptem destituce. Destituce. To je něco jako restituce. Při restitucích vracel stát občanům, při destitucích vracejí občané státu. Chodili jste do školy a do školky. Našli jste si tam kamarády, líbilo se vám tam. No, nebylo to zadarmo. Jak je vidět, pouze z daní se tohle všechno nezaplatí. Státní dluh pořád roste. Měli byste to doplatit teď, hned a fofrem. A co takové náklady na léčbu drahých nemocí, třeba takové rakoviny? Každý člověk, který onemocněl rakovinou, by měl tyto náklady doplatit. Ať již přežil, či nepřežil. Co takové dotace na školní mléko? Nebylo zadarmo. A regulované nájemné v obecních a státních bytech? Za přílišnou regulaci nemohl stát, ale režim. Tak proč by na to měl stát nyní doplácet? Vím. Nabízí se samozřejmě otázka, jak tohle všechno zvládnete. Zvládnete to? Budete mít na to peníze? Jak to všechno zaplatíte? Yes, you can. Tým specializovaných fofrologů pro vás vynalezl 3 jednoduché fofr metody, díky kterým se naučíte poznávat své skryté rezervy. Nyní ještě křupavější. Poznej své skryté rezervy. Za prvé autooptimalizace. Potřebujete 2 ledviny? No já tedy ne. Prodejte jednu. Už jsem to udělala. A párových orgánů existuje celá řada. Například oči, uši, hemisféry. Myslet nepotřebujete. Fofr myslí za vás. Za druhé autoredukce. Vláda hovoří o utahování opasků kolem pasu. Ale to je málo. Opasky je třeba utahovat kolem krku. Přemýšleli jste, zda jste pro společnost užiteční? Nejste již pro společnost užiteční? Depopulizujte se. Ale to už je totální autoredukce. A za třetí autoefektivita. Vím, pro některé z vás bude asi těžké si přiznat, že nejefektivnější budete, když vůbec nebudete, ale budete platit daně. A jak využít tyto metody v praxi? Vše zajistí soukromá agentura Fofr. Protože co je soukromé, to je dobré. A proto navštěvujte naše rychlokurzy. No a jaké máme rychlokurzy, Bedřichu? Kurz utahování opasků. Kurz autooptimalizace. Naučíme vás nalézt rezervy. Kurz destituce. Manažerský kurz pro bezdomovce. Mohu vřele doporučit. Také jsem ho absolvovala a vidíte, kam jsem to dotáhla? Kurz autoextrakce ledviny. Kurz rozpoznávání bývalých komunistů, velmi užitečný. A nakonec ultimativní kurz dobrovolné depopulizace. Takže abychom si to shrnuli. Chcete, aby naše země dopadla jako ta země naře? Ne? No tak navštěvujte naše rychlokurzy. A volejte právě teď, protože můžete vyhrát 1 Fofr rychlokurs zcela zdarma. A nebo si objednat ostatní se slevou. Fofr. Ani nemrkneš. Tak to bylo. To byl Fofr a teď nevím, já jsem se podílel ještě na dalších penězích, tentokrát jakoby s ProAltem. Z toho mám vlastně jenom fotky. Vždycky to bylo tak, že jsme se sešli, vymysleli tu kostru, já jsem to napsal a pak jsem neměl čas se zúčastnit zkoušky ani ničeho, takže to vznikalo vždycky bez mé účasti. Ale
Tohle je třeba fotografie z demise vlády, kdy byla vlastně inscenovaná demise vlády a bylo to takové divadlo procesí. Petr Nečas byl zosobněný touhletou maskou a mělo to několik zastávek a šli podat demisi vlastně na hrad. A na každý ty zastávce promluvil jeden z těch ministrů, na té první mluvil předseda vlády, uražen, že občané českého státu nestojí o jeho vládu a že už toho má dost, tak jde podat demisi. A na každý další zastávce vystupovali někteří ministři, kteří už toho taky mají dost a že prostě nikdo, že mají skvělé reformy, nikdo si toho neváží, ale že oni už teda na Čechy kašlou a už mají místa ve správních radách bez tak. A takže šli na ten hrad a nesli sebou, nebo respektive lid jim nesl čilské pero, které nesli, protože tenkrát v té době byla aktuální ta kauza s tím perem, to bylo asi tak 2 týdny potom, co to ten Klaus utočil v Chile a takže se tam použilo. Skončilo to na hradě, kde zase byl nějaký projev a čekalo se na prezidenta, tam myslím došlo k takové potyčce drobné s hradní stráží, která vládu odmítla vpustit do hradu. A tak zůstali před hradem, před tím plotem a myslím, že se postavili pod sochu T.G. Masaryka a pak to někdo zkomentoval, že to vlastně nevadí, protože i když se pod ní postaví, tak mu stejně nebudou sahat ani pokotníky. A vznikaly tam takový vlastně příjemný komický situace za účasti publika a novinářů a neslo se to docela dobrý atmosféře, takže jsou nějaké fotky vlastně z toho, ty obličeje těch politiků byly vyřešeny vlastně strašně jednoduše. Takovýma nějakýma pseudoškraboškama nebo letáčkama, které se nesly před obličejem. A to se vlastně kráčelo od úřadu vlády až na hrad a tady jsou už myslím na hradě před úřadem vlády. Ono to není seřazený chronologicky. No a tady je to čilské pero, což je vlastně předělaná raketa. Hnutí nezákladná. A myslím, že ten Nečas je od Greenpeace učený. Recyklace. Vzájemná výpomoc. No, tady jsou pod tím Masarykem. A takhle si to kráčeli městem a myslím, že Tereza Šteklová je poháněla pořád, pokřikovala na ně, jakože něco ve smyslu, že reformy jste chtěli schvalovat tak rychle a teď se loudáte pro tu demisi nebo něco takového. Bylo to docela veselý. To už jsme měli. No a další taková akce komického typu, takový happening, byl odhalení sochy Milana Kindla a myslím, že se to jmenovalo Milan Kindl, učitel národů. Což se odehrávalo před ministerstvem školství, kde byl vlastně takový kulturní program, nějací fidlelové a byl tam sbor ABL agentury, který zpíval lidové písně. Vystoupila tam Bobošíková a bylo to vlastně sci-fi, odehrávalo se to v roce 2021. Takže za 10 let, kdy už ty reformy jsou proběhly a Kindl je vlastně ten učitel národu rozměru Komenského. Ještě na něho bylo nabalený vlastně, že ten Kindl trošku jako překrýval toho Jana Amose Komenského, takže třeba myslím tam pasáž, že byl nespravedlivě stíhaný, pořád po něm byly požadovány ty diplomové práce a nikdo nepřihlédnul k tomu, že mu schořeli v polském Lešně při požáru. Takže to bylo takový, byla taková bžunda zase. A tady Bobošíková, že jo, druhá zprava. První zprava je, myslím, řečník, národní kapela, folklorní kapela, myslím, že se to jmenoval Dobrá mysl.
vlastně bylo to odhalování sochy z projevy, byl tam ústřední řečník, pak tam byl kindlolog, protože osoba a dílo Kindla už má, za těch 10 let v sobě má celou vědní teorii. No a pak teda odhalili tu sochu, kde ona je. Zpěvy, Bobošíková. A teď už konečně Bobošíková odhaluje sochu. A tady je Milan Kindl, průkopník vysokoškolských reforem. A to je socha, která teda jako každý den ve 12 hodin z té sochy má vypadnout jeden vysokoškolský diplom. Ale může si ho člověk vzít, až když do druhé ruky vloží nějakých 10 000 nebo něco takového. Takže je to taková památka, to se tam potom nechalo a ministerstvo školství ten happening potom hodně doplnilo prohlášením, o kterém se mi někteří kamarádi ptali, jestli jsem to taky napsal já. Takže to bylo vlastně stylově dost sjednocený ta akce. A tady to jsou ty diplomy, které budou padat z toho Kindla, myslím, který ještě rozhodili do přihlížejících, protože proč ne. A ještě tady byl někde šťastný majitel nového vysokoškolského diplomu, kam si mohl teda doplnit svoje jméno, už orazítkovaný, že ministrem školství. Aha, tady to. Čižinský, zrovna získal diplom. Tak, to byl happening. Milan Kindl, učitel národu a pak tady mám video Běh za národní očistu a nebo Bátorův pražský masakr motorovou pilou, což vlastně byl takový začal to Romea, jo, tak začínalo to na Pražském hradě, kde Bátora přebírá od Václava Klause, respektive od ducha Václava Klause, pochodeň, aby běžel, teda aby šířil tu osvětu a tu národní očistu na ministerstvo školství a ten Bátora s tou pochodní běží jak s olympijským ohněm až na ministerstvo školství, přičemž se zastaví, dá jednu zastávku na Malostranském náměstí, myslím, kde potká svou oblíbenou postavu Pátera Koniáša, spálí tam pár knih a škodlivých, pochopitelně. To začínalo. Pracovitého. Nebudu vás dlouho napínat, jde o český národ, možná se to uhodli. Vpravo vidíte rozcvičující se Bátoru, a pracovitý, a to navzdory neustále narůstající nepřejícnosti některých živlů. Především zde přítomných kvazisanitárních mediálních hyen, například zde dole pode mnou, pseudohumanistů všude kolem, europeistů, krvelačných přívrženců nebezpečné totalitární ideologie pravdy a ještě nebezpečnější lásky. Ano, přátelé, jsem hrdina, protože žijeme v nelehké době, kdy vyřčení slov jako vlast nebo národ je téměř kriminálním činem, jak to se vidíte zde. Je to čin, pro který jsou temné cíly dnešního kosmopolitismu ochotny nebojátného hrdinu Čecha uvrhnout do přetěžkého žaláře o chlebě, vodě a barevné 20-palcové televizi. Leč ukazuje se, zlý národe, že svítá na lepší časy a svítá se po mém levoboku. Neboť z hlubin temnot vystává hrdina, který nás konečně vyvede ke světlu národní hrdosti. Ano, tímto velkým mužem dnešních dnů nadějí do nový úsvit není nikdo jiný, než rozcvičující se, protahující se, zahřívající se, tříslasy ošetřující se, Ladislav Bátora, prosím potlesk. Tam byly ještě nějaký proslovy, samozřejmě nějaká dojemná česká píseň zazněla. Ano,
soukromé státní návštěvě země mnohem menší velikosti Austrálie, kde kontroluje, kde ještě netají ledovce, někde všude netají ledovce a kde se rychle smívá, a které město je větší nebo menší svým významem než Praha. Jak ale každý z nás ví, duch tohoto velikána prostupuje každou kapkou rosy na ranní trávě, každým lístkem, který se zaspívá na českých stromech a lípách. Je obsažen ve vzduchu, který vdechujeme, a je obsažen ve vzduchu, který i vydechujeme. Ano, jeho duch prostupuje dokonce celou planetou. A proto nebylo těžké, aby jeho duch prostoupil až k nám. A není problém, aby tady s námi byl a požehnal velkolepému běhu národní očisty Ladislava Bátory, alespoň prostřednictvím svého ducha. Ano, ducha, kterého pan profesor prezident vypustil u včerejší státnické večeře s australskou premiérkou a vyslal ho přes oceán a přes 9 železných kontrolních rám, aby přednesl zdraví. A tímto mu uděluji slovo. Prosím, duchu. Jako provedl, jako teď stávající popela a zažitný posvátným slavem představě české školy. Je naprostý nesmysl, že by za dosazení Ladislava Bátory do funkce na ministerstvu sám pan prezident nebo kdokoliv čas Statečný Ladislave Bátor, který zapal svůj oheň očisty a vyběhni za svým očistným dílem podporován svými příznivci tu všude kolem, jak na hradě, tak v podhradí. Svojí mládeží, věrnou mládeží ve žlutých šiltovkách. Oni se sešli samozřejmě jako příznivci Ladislava Bátory, který oni začlenili do toho happeningu, kde oni na transparentem, myslím, vydrž, Ladislava Bátory vydržte, a oni to potom skandovali ti účastníci toho happeningu, když Bátor jakože běžel, tak oni volali teda vydrž, Láďo vydrž, nebo něco. To bylo docela zvláštní. Mládeže a konzervativní tělesné výchovy. Bravo! Hurá! Nikdo nepředbíhejte našeho hrdinu, aby měl pocit, že je jednička. Běželo se hodně pomalu, aby to ti novináři stíhali, takže ono to trvalo dlouho. A teď to... Mohlo aspoň trochu pomoct, to podaří vrátit část trochu do středověku, do doby zemědělného lidu, který respektuje autority, to je důležité, do doby české práce bez přistěhovalců. A pravidlo láskazu přinést českému národu trochu toho světla a tepla. Proto jsem si já, Antonín Koniáš, velký znalec a milovník české literatury, který snadno odděluje se od vpřed, u příležitosti obnovy českého školství tvými myšlenkami pro tebe připravil trochu toho literárního paliva. Úžasné. Podívejme na historické osobnosti. Tak, je to krásný dojemný okamžik. Kacířský manifest postmoderny. Skvař o čistém plameni. První krok k pornografickým materiálům manifest postmoderny už nám tvoří. Tolik ohně jsme neviděli od olympiády v roce 1938. Ono to moc nehořelo, jo.
Ekologie. Počistné plameny. Takhle to pokračuje. Žádný environmentalismus, žádný mezinárodní soud, žádný... Až po ten masakr teda motorovou pilou. Můžeme žádné feministky. Selka s krajáčem vždycky přinesla tu krev, kterou zrovna vydojila z toho popravovaného a polila vátoru a měla takový lavůrek pod sebou, kam to stékalo. A kde ta barva vlastně vytvořila, zvlášť ty různé barvy, jako zelená a oranžová, tak vytvořila vlastně takovou hnědou, kterou oni potom ukazovali, že nechtějí naše barva, tato naše českého národa nebo něco takového. Další kraják z krví. Prema počtu zaměstnanců, mezi nimi však jsme sami viděli, že máme příliš mnoho podezřelých pestrobarevných živlů, je zdá se konce. A podíváte-li se pod mé nohy, do mého koryta, zjistíte, že barvou každého správného konzervativce, barvou Ladislava Bátury, je tento ušlechtilý, nahnědlý. To rozhodně stojí za potlesk, jak rychle Ladislav Bátura vykonal svoji práci na personální odboru ministerstva školství. Takže tak no. A to jsou v podstatě zatím všechny aktivity v rámci ProAltu, na kterých jsem měl nějaký podíl. Tak.